Tyjo, to byla dětská noc. To byla noc. Já jsem úplně krásný sen, že jsem se normálně za ty peníze koupil nějaký pořádný auto. Počkat, víte co, jdeme se podívat, já mám pocit, že to... A no tak! A ne! No, proč, ty jsi tak hnusné, to je krásný, to je moje miláček, to je můj autíčko, já bych v životě neopustil. Dobrý no, každopádně lidi, vítejte opět zpátky u dalšího dílu Thief Simulator. Dneska se konečně vrhneme na krádeže aut, já nevím, jak dlouho nám to bude trvat, každopádně pojďme prodat ještě tenhle iPhone a pojďme se vydělat nějaký penízky, protože na to bychom mohli ukrást auto, potřebujeme 8 500, máme 5 800, což je málo. Jedna věc mě napadla, že bychom se zvrátili zpátky k té 101, protože tam určitě ještě bude něco co ukrást. Tady je tam nějaká váza hodně vzácná. No teda bych řekl pravdu, tak vůbec nevím. Ale jako pěkný barák, je to pěkný barák. Dobrý, teď to vezmu trochu offroadem, vůbec se nelekejte. Projížím si, co by se mohlo řeknout ukrást. Teda co? Ježiši, tady ten terén je trošičku nevyrovnaný, no, to vůbec ničemu nevadí, jo, já jsem tohle, to auto je zvyklý. Jdeme spinkat. V 9 hodin odchází do práce, oni mají asi noční směry, ale to znamená, no jo, tak už jdeme na to. Nefunguje elektrika, tak to mě mrzí. Tak to mě mrzí. Dobrý, mám pocit, že mě tady teďka nikdo nevidí, tak pojďme se rychle dostat dovnitř, že na mě zavolají policajty, no. No a co? Ježiš, jedem. Můžu nějak nabrat 3 000. Je hodně peněz. Jak tak neuvědomuji, že vlastně, že potřebuju 3 000. No, budeme to muset tady prohledat. Tak, ukáž, ale máme ještě 200 vteřin. Ta telka bude drahá, ta telka bude pekelně drahá, já už to vidím. Mimochodem, vy jste říkali, že nějaká váza tady byla, kterou já jsem minule zničil, ale měl jsem si ji nechat. Že měla prý celkem pěknou hodnotu. Ale já nevím. Mikrovlnka, počkat, ne, mikrovlnka, ta vím, že stojí 90. Kávovar, není náhodou kávovar drahej, já nevím, co mám vzít. Okay, tohle je všechno nuda, tady je strašně moc věcí. Hele, určitě vezmeme tu televizi, ale první se pojďme naplnit inventář, než se vrhneme na tu telku. Já nevím. Když pro boha Baxi nejsi tady poprvé v tímhle baráku, ne? Ovladače, tak jo, tohle vám zaručuju, že bude mít hodně pěknou hodnotu. Možná tady bude nějaký pohár, ne? A tak jo, mám 150 vteřin. Tahle telka, to je hodně velká telka. To je hodně velká televize. Jo, kytara, ta určitě bude mít hodnotu. Dobrá, lupneme na závěr nějakou vázu malou. No, peníze. Tady máme 2 minutky, tak já myslím si, že už je na čase. Jo, už nemáme teda oficiálně. Prasátko! Vezmeme prasátko. Tak jo, vezmeme tu televizi nahoře nebo dole. Já mám pocit, že ta dole je větší. No, mně se líbí prostě víc. Dobrý no, tak jdem na to. Stěhovací četa. Mě si nevšímejte. Já tady být stěhovák. Tak jo, tady na mě ty lidi čumí. Protože si mě ještě nevšímají, což je důležitý. Zdravíčko, sousedi. O, děláte něco podezřelého. Ježiši, ty děláš něco podezřelého. Tak jdeme do zastavárny. To doufám, že vezmu i tu televizi sebou. Já jsem ji nevzal! Cože? Sakra. A ne, já jsem zapomněl, že ji musím napakovat. Jsem takový vůl. OK, tak pojďme prodat ještě ty ovladače. 7 000 máme skoro, no tak to je krásné. Dobra, půjdeme tam ještě jednou. Round 2 dáme. Zlato, jsem doma. Jdu si zpátky pro svoje věci, které jsem minule zapomněl. Tady ještě penízky jste mě nechali, no tak to je krásné. Motor tady, tyjo, to je to pěkný auto, že? Tohle bych chtěl. Akorát to se nám asi nepovede ještě ukrást. Budeme muset bohužel začít první. Ale, jak jsem si tohohle nevšiml? Jako já samozřejmě přijmu safe, jako já jsem vůbec nestě... No tak skvěle, něco je vevnitř. Dej mi něco dobrého. Ale. Tyjo, tohle je fakt jako prachatý barák. Lidi, tohle je fakt nejlepší barák, co jsem zatím v životě ukradl. Je šílený, kolik toho tady je. Akorát já asi nestihnu zase. Víte co? Já možná kašlu na tu telku, protože já ji nedotáhnu včas. Pojďme místo toho radši se podívat, že tady není náhodou ještě něco jiného, co bych mohl vzít. Skleněný talíř. Okay, já to vezmu. O můj bože, tolik věcí tady je. Dobrý. Já jsem teďka tady akorát kradl. Teda co? Nekradu. Tyjo, a my jsme vzali nějaký drahý náramek tentokrát. Vše víte co? Jdeme rovnou tyhle náramky. Jo, jeden z nich je trošku jiný. Aha. Tak pojďme ho rozebrat. Za to je samozřejmě víc peněz, když ho rozebereme. Akorát já typuju, že ten druhý náramek bude hodně pěkný. A tady ještě jeden drahokam tady schoval. No, krása, tak jo, tenhle rozebraný. Tak ještě tenhle, emeraldovej. A tenhle cítím, že bude mít pěknou hodnotu. Tak jo, víte co, pojďme je rovnou prodat. No hlavně zvědám, za kolik to celé prodáme. Tak jo, pojďme do zastavárny. Welcome back. Tak jo, 240 za jeden dolar, za další, za mázu, nic moc. Už to vidím, $800 a $1500. Máme 10 litrů teďka u sebe, tak jo, pojďme si něco koupit, pojďme si udělat radost. Já si myslím, že na čase si udělat pořád do radost. Tak ukáž, co bychom tady mohli koupit. Tady to je vypínač napájení aut, to je ono, co my potřebujeme. Nebo hackovací přístroj, ne, my potřebujeme tohle. Tak jo, kupujeme, ne, to bolí, že já vlastně budu muset jít zase do toho baráku, kde ten týpek. V životě ještě předtím neukradl auto, tohle je naše poprvé. Tak jo, jdem na akci. Ale já si myslím, že už můžeme. Tak jo, akorát počkat, pojďme to tady trochu naplánovat ještě, jo. A kde vůbec ten týpek? Je to tady někde napsaný, není, že? Mám zničit jejich záchod? No, tak to je skvělý, no, to nevím, jestli se mi to teďka povede. Dobrý, tak pojďme to teda tady oddemknout a jdeme. Přes tohle asi projedeme nahoru? Kde je? A jo, počkat,
špatný čas. Ne, není to špatný čas, já jsem se akorát tady, já jsem se domluvil k sousedům. Ježíš, sorry, hoši, tak to jsem nevěděl. Já jsem se totiž mloupal k sousedům. Je, tak to je trapas. Ale pojďme, něco mi tam neukradlo, okej? Neměli by mít jediný důvod na to, aby se stěžovali. Super, tak jo, jak se to. To dělá fakt bordel! To dělá extrémní bordel! Uvědomujete si to? Tak jdeme rychle. Tak pojďme, jdeme. Ježišmarja, co tohle teďka? Děláte si srandu? O ne. Počkej, jak tohle mám, cože? Okej, okay, mám ho, nastartoval jsem to. Lidi, jedeme! Máme auto! Ukradli jsme auto! Rychle pryč, zdrháme! Dokud tady jsou policajti, jedem! Ježiš, tohle budou peníze. Yes! Ho, oh, dobrý, dali jsme to. Já vůbec teda nevím, jak se to povedlo. Okej, okay. 500 expu jenom. Cože? Teď je čas, seberte krabici vedle vašich vrat. Počkat, co? My budeme ještě krás další? Já budu muset rozmontovat. Aha, krabici vedle, a jo, tuhle krabici. Dobrá, tak jakou? Dobrá, takže teďka budeme muset někam jít a strčit nějakou krabičku. Jasný. A nechceme teda první. Wow. A co jako s tím plánuju dělat? To jako mám rozebrat, nebo? Chcem se krás, čemu je mi tohle auto? Je sice pěkný, že ho mám, jo? Baterku a kolo. Já už to chápu. Tak jo, blub, tohle kolo je pryč. Jo, počkej, tady hrajeme Car Mechanika, nebo tady hrajeme... No tady hrajeme Peep Simulator, já jsem zmaten. No, další kolo je pryč. Všechny čtyři musíme oddělat. Tak ještě poslední, okej, okay, co hotovo? Dobra, ještě tu baterku potřebujeme, že? Ukáž, jak se k ní dostaneme. Já potřebuji tu baterku, tady je naše baterka. Ještě hrát, my prostě někomu odvezeme auto. Ještě když je doma, rozprodáme ho na kousky. Dobrý, černý trh, tady to je. Tak jo, za 200 tohle prodáme, za 4 tohle. To je všechno. Nic, tak jedeme dál. Škoda, že s tím autem nemůžu teďka jezdit. Chápu, že kradený, tak to není úplně vhodný. Mimochodem, odemknuli jsme právě novou ulici, asi nějakou bohatší ulici, než jsme měli předtím. Tak wow, tak pojďme se podívat. Tyjo, tam je nějaký mlín. Oh, tohle bude teda hodně bohaté. Tak jo, 204, ty vole, co je to za barák? Uni, sakra, jak se troubí. Chceš být? Já dělám ze srandu. Tady v téhle čtvrti bych možná už neměl být tak agresivní. Wow, co je tohle? Ok, nebudu se radši ptát. Dobrá, 204. Tohle je 204. Tak to je barák. Blázdili se, tohle mám já vykrás. Cože? Můžete mi to vysvětlit? Dobrý, dáme si jim teda tu mikrokameru a půjdeme spinkat a zjistíme, kdy tam teda budou. Pojďme se ještě podívat. Chtěl nějakou informaci ohledně tohohle baráku. Jo, dobře, takže to jo, dejte krabice do toho nočního šuplíku, jasný, tak to já chápu. To je krásný barák, ale. A i garáž mají velkou, tam budou mít krásný auto vevnitř, mě je úplně jasný. Dobrý, že tady takhle jsme hned vedle toho, že? Dobrý, tak jdeme spinkat. Jestli se teďka nemíním, tak bychom mohli vyzvednout informaci. Jo, máme nebo ne? Denní režimy nástěnku, tak pojď. Tak jo, jsou oba dva pryč ve 12 hodin. Tak asi jdeme zase spát. Ježíš, 12 hodin, to jsem teďka minul zrovna. Ach jo, lidi, já jsem doslova teďka spal asi tak dva dny v kuse. Víte co, spánku není nikdy dost. Víte, jak se říká. Tak jo, zavíráme dveře. OK, tak jdeme asi dovnitř. To je mi to trošku blbý, jo, ale jako nemělo by být, že? No, prostě pojďme dovnitř, pojďme to tam blupnout. Když tenhle úkol splníme, doufám, že tady mimochodem nejsou další kamery někde v tomhle baráku, nebo blbý, nebo nějaký alarm. Potřeba vás kamera! Notebook. Beru. Aha, to ne já. Oh, ne. Jak to, že mě spatřila kamera? WTF? Oni tady mají podělaný kamery. Ach jo, tady je kamera. Sakra, já jsem to věděl. Mně to bylo jasný, že tady nebudou sami. Ty domácnosti jsou těžší a těžší. Sakra, potřebuji už rychlejší auto. Tak jo, pojďme najít všechny ty podělaný kamery. Kde jsou ty kamery? No teoreticky, já akorát jsem musím vyhnout z té kameře. To je všechno. Takže já se potřebuji nějak dostat dovnitř. Potřeba mě zase kamera. Kde mají tu kameru? Jak mám najít ty kamery? Okay, tady je první pozice. Já budu muset všechny ty kamery první najít. Možná si to můžeme koupit. Možné umístění vzácného předmětu, tak to ne, to se nechám překvapit. Ta Audina tady. Jako je to fakt pěkná čtvrť. Jo. Wow. WTF? Co se stalo? Blokujete provoz? Když tak uhni. O, je to fakt pěkný auto. No, teď už nemůžu blokovat provoz. Je, ahoj. Jak se máš? Můžu tě označit? Jo, můžu. To pro boha je. Rodina Torresových, jo. Zajímavé. Jo, tady máte kamerku, jo. Dobře. On si tady nechal nainstalovat A tady je ta kamera! Jsem si říkal, že tady bude víc těch kamer. Tady je další, já to vidím. Tam je tam před tím vchodem je další. Ty hrozně, jsou všechny skrytý. My budeme muset všechny najít. A teď bože nejjednodušší to bude asi vzít ze zadní strany. Normálně prořezat se skrz do toho baráku přes sklo. Jako tahle kamera, jo, ona není vyloženě tady namířená. Já kdybych to obešel a šel tady má takhle opatrně. Jo, obejít to a tady má přes tohle okno. Jasný. Dobrý, tak já už to vím. Už máme plán. Pojistky tady bohužel vypnout neumíme. Krásný den, že? Ježiši. Tak jo, budeš tady zdržovat, jo? To je super. Kamaráde, uvědomuješ si, že já nemám úplně nekonečno času. Můj čas je drahý. Velmi drahý. Tady nejsou žádný kamery, že? Ok, vezmeme nůž na sklo normálně. Tak jak se to dělá? Jo, takhle, musíme to vytočit. Tak, otevřeme okýnko. A jsme vevnitř. Oni tam mají iMac!
Tady mají. Tak to beru. Samozřejmě, že to beru. Taky počkej. Zůstaňme se. Co já musím tady udělat? Ty vo, tak tohle je barák. Tak to jo. Jo, tady můžu vypnout potom ty bezpečnostní kamery, jestli bych teda na to měl. Kávovar, tady mají mikrovlnku. Zazobaný rodiče. Zazobaný jsou všichni. Wow, tak tohle je šílený. Sluchátka, ale. Dobrá, tak jak to tady teda uděláme? Musíme sem dát tu? Jak to sem mám dát? Jo, aha, takhle. Dobrý. Úkol splněn, to je super. A ah, další mobil. Mně to bylo jasný, že tady určitě něco budou mít. Dobrá, pojďme to ještě tady trochu ne. Ne, místo na krytí, ne, to je sice pěkný, ale já to nevlezu, že? Já to nevezmu. O, oh, baskytara. Tak jo, do tohohle baráku se rozhodně ještě vrátíme. Ježiš, oni tady mají tolik věcí. To je tak strašně bohatá rodina. No jo, no. Jsme tady ještě zůstali, já už mám plný inventář úplně, že? Já nevím, lidi. Asi už budeme muset jít, bohužel. Tak jo, tady samozřejmě opatrně musíme. Jo, číhat. Předním vchodem, je to trošičku divný, já se to uvědomuju. Musím se dát pozor, aby nás náhodou netrefily ty kamery. Já jsem ještě přemýšlel, že bych se tam vrátil, ale ne, nebudeme to pokoušet. Víte co, pojďme rovnou domů. Já ještě musím odhackovat všechny ty věci, co teďka mám. Tak skvěle několik. No, za ty mobily. Nuda. Naučte se elektroniku. OK. Úroveň 2, na to level 20, cože? Ok, 20 úplně teďka nemám. Ok, pojďme odhackovat ten laptop. Já zase tady tohle. No, konečně, odemknutej. Jsem zase, kolik dostaneme za tyhle věci všechny. I ten mobil vypadal celkem draze. Tak, jeden odemknutej. Tu baskytaru chci. Ta baskytara bude moje. A poslední věc odemčeno. Super, to snad je všechno. Tak pojďme to rovnou dát do té zastavárny. Se líbí, že mám doma rozebraný auto. Že to vůbec nikomu to nepřijde divný, že mám doma auto. Bez kola, bez baterky. Ah, welcome. Dobrá, tak skláně. Za iMac 899. Tak to je nuda. Dobrá, tak co tady dalšího? Dobře by se mohlo sluchátka, nuda, laptop, dobrý, 900. Já nevím. Jako jo, dá se to, asi. Není to žádný zázrak. Dobrý, zdravím. Zdravíčko, jak se máte? Doufám, že dobře. Krásný den, že? Já vím. Co by dneska? Oj, jste skrčení na zvláštním místě, já vím. To nemůžu být ani skrčenej. Dobrý, tak pojďme rychle. Musíme to rychle odemknout, protože to zase bude trvat půlka dne. No tak, jedeme. Tak jo. Tohle je můj barák, jo, prosím vás, jestli si toho nevšiml ještě. Jsem skrčený ve vlastním baráku. Okej, tak jo, toč. Hotovo. Jdeme dovnitř. To je dětský pokoj tohle? Byl jsem tady vůbec předtím? Pocit, že ne. No tak v dětském pokoji asi nebudou peníze, že? Nebo fakt divný, kdyby tady měl prostě stek peněz. Tak o ne, má tady $15. $15 má. V dětském pokoji, sakra, já taky chci mít $15 takhle, když jsem byl malej. 300 jen tak. Ok, mobily tady už asi nejspíš nebudou, že? Takže něco dál by tady, jo, tu baskytaru rozhodně vezmeme. Ta typu, že bude fakt jako hodně vzácná. A dál asi bychom se měli tady ještě podívat. Musím se podívat, tady určitě něco bude, tady se něco skrývá. Tady. Jo, tak tady to určitě nic nebude. Jako mají velký ten barák, ale prostě takový. Okej, jo, tady další iMac. Ale. Já jsem to tušil. Doufám, že se mě to vleze do. Něco to nevleze do inventáře, ale. Vidíme, že to nevleze do inventáře. Ne, já ji můžu vzít, starožitná váza. Tak jo, něco zkusíme odhodit, něco odhodíme. Tady určitě nic nebude, tady nebude nic důležitého. Klávesnici, tu nepotřebujeme, že? Jako já vím, že a možná jo, ale. Máme smůlu, potřebujeme starožitnou váhu, jo. Ta je pro mě to cennější. A mě ty uvědomuje. Tak jo, tady mané. Já jsem chtěl jít předním vchodem. To zase není dobrý nápad, jo. Předním vchodem úplně chodit. Tak to jsem zvědav, kolik dostaneme za tu starožitnou za vázu. Půjdeme rovnou do zastavárny a půjdeme rovnou pro tu vázu. To je první věc, která mě zajímá. 350 expu! Já jsem to tušil. Welcome back. Welcome. Tak pojď. iMac, tohle taky. Nuda. S tímhle haraburdím ke mně nechoď. Wow, really? Jaký haraburdí? Já se srandu, když to je starožitná váza, kdo by ji nechtěl. Já se budu muset tady prodat, že? Černý trh starožitnosti, tady to je určitě někde. Jo, starožitná váza, 2 litry za ní jsem dostal. No, krása. Ok, tohle do mě bude už oficiálně vše, takže díky, že jste se dívali, dneska jsme to zvládli celkem dost. Ale i tak se budu těšit na příští díl, jelikož se naučíme hackovat, naučíme se dostávat do těch komplikovanějších baráků. A nukli jsme dneska novou čtvrť, což je celkem důležitý, protože. Začínají už konečně ty velký peníze. Už mám $12,000. Takže díky ještě jednou a budu se na vás těšit, že jo, videa. Tak zatím čau.